keď sa blíži 50-ka. Čupej, a dnes som zle. Všetci riešia, čo bude ďalej. No mi prosím ťa, co to děláš? Hrničky, hrničky, ukážte budúcnosť. Uhlí. Skvelá česká komédia. To robí, nech si říká. To nechci přepálit. Takový prima chlapa, takovýho má syna. Ktorá vás poriadne zahreje. To sú nejlepší signále, co som zažil. Mám úplne rozb***nej krmelec. Vyháním těm ženským takový ten mráz, co mají duši. Ty prase! Do koho jsi to? Dneska tu 50-ku doběhneš. Jinak tě vidětím. Bílá stopa, rovná hladká, krásná. Kinopremiéra. Jsme všichni veselí. 50-ka. V středu o 20.35 na Jojke. Vy se tomu smějete? Ty takový horský humor.